Tak. Přistupujeme k bodu 3E, volba členů kontrolního výboru. Vaše návrhy na obsazení členů kontrolního výboru. Já navrhuji, prosím. Já navrhuji pana Romana Šobla. Romana Šobla. A Janu Málovou. Jana Málovou. Lukáš Palunka navrhuji. A já navrhuji ještě Zuzana Cikkova. Navrhuji Moniku Bílíkovou. Monika Bílíková. Pak dále ještě jednou. Monika Bílíková. Mohl byste mě seřadit podat? Já si myslím, že ti, kteří jsou přítomní, nebo myslím, že by rozdílí, kromě Zuzany Cikkové, všichni tak se představili. Já ještě, než to vypukne, tak bych rád řekl, že je tady poslední možnost k tomu, aby se kontrolní výbor ustavil tak, jak o tom mluvila Tereza, které stavě tam převahu měla opozice, a nikoliv koalice. Už proto, že předsedou kontrolního výboru je zároveň člen rady, takže pochopte, že ačkoliv to zákon zde nezakazuje, tak pochopte, že tato konfigurace byla žádoucí a vzhledem k výsledkům voleb logické. Dobře, já bych si teď dovolil vás požádat o 2 minuty na přerušení jednání, abych rád promluvil s našimi členy. Zastupiteli, takže za 2 minuty jsme. Takže já bych poprosil navržené kandidáty, aby se nám představili a požádal bych předsedu kontrolního výboru pana Rajkla, jestli by začal. Dobrý podvečer nebo večer, já se jmenuji Lukáš Rajkl, profesně pracuji jako obchodní manažer v nadnárodní společnosti, starám se o obchod jako takový a tvorbu smluv a jejich řádné plnění. V rámci kontrolního výboru pevně věřím, že budu pracovat tak, aby všechno bylo tak, jak má, správný a průhledný, že to tak bude. Děkuju. Zuzana Cejková zde nemluví, má dítě a omlouvala se, když ví, že to je. Paní doktorka Márová. Paní doktorka Márová zde není, nemluvila se zúčastnit, ale myslím si, že většina českých občanů doktorka Márová zná jako praktického právníka, ale i tého studovaná právnická fakulta. Děkuji. Pak je tady další podle abecedy Lukáš Palunka. Tak dobrý den. Moje jméno je Lukáš Palunka. Pracuji jako zastupitel nejmenované francouzské firmy a její hlavní vedoucí. V Lipčicích jsem se narodil a žiju tu 29 let. Z toho důvodu jsem se rozhodl, že se chci dlouhodobě podílet na chodu a kontrolu města. Děkuji. Děkuji též. Ona Ptáčková, v minulém ohledu období jsem byla zastupitelkou, já jsem tady předtím tiskla občanského spolku, kdo neví, zastupuji tady na opozici a ještě vzhledem k tomu, že v minulém ohledu období jsem byla častým kritikem právě kontrolního výboru, co týče zápisů a tak bych se ráda podívala na činnosti, kterou se do této pozice. Děkuji. Roman Šedl. V rámci činnosti, kterou jsem představil jako kandidát na člena výboru finančního, a tak vlastně tahle činnost obsahuje i přípravu veškeré smluvní dokumentace, takže se věnuji této činnosti jako doma.
práv a povinností obou zúčastněných stran. Děkuji. A je zde Monika Vyhlídková. Moniko Vyhlídková, omlouvám, Monika Vyhlídková je dneska bohužel na dlouhodobě plánované dentální operaci, takže byste ji nemohla mluvit dneska večer, bohužel. Každopádně Monika Vyhlídková pracovala asi 12 let jako interní auditorka v České spořitelně, momentálně je v AERu jako hlavní účetní. Děkuji. A můžeme přistoupit k volbě členů kontrolního výboru. Podle abecedy prvním kandidátem je Zuzana Cejpková. Kdo je pro, aby Zuzana Cejpková se stala členkou kontrolního výboru? Kdo je pro? 8. Kdo je proti? Zdržel se? 7. Další dle abecedy je doktorka Jana Márová. Kdo je pro to, aby Jana Márová se stala členkou kontrolního výboru? 7. Kdo je proti? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Zdržel se? 2. Dalším navrženým je Lukáš Paluka, kdo je proto, aby Lukáš Paluka se stal členem kontrolního výboru. 8. Kdo je proti? 1, 2, 3, 4. Zdržel se? 1, 2, 3, 6. Dalším navrženým či navrženou členkou kontrolního výboru je Ilona Ptáčková. Kdo je proto, aby Ilona Ptáčková se stala členkou kontrolního výboru? 7. Kdo je proti? 1, 2, 3, 4, 5. Zdržel se? 1, 2, 3. Ještě se napíšu. Dalším navrženým je Roman Šebel. Kdo je proto, aby Roman Šebel se stal členem kontrolního výboru? Kdo je pro? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tak to asi všechno. Kdo je proti? Zdržel se? Kdo je pro, aby Monika Vyhlídková se stala členkou kontrolního výboru? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Kdo je proti? Zdržel se? Zdržel se jedna. Konstatuji tedy členy kontrolního výboru. Zastupitelstva města Lučice nad Vltavou se stává Zuzana Cejpková, Lukáš Palka, Roman Šebel a Monika Vyhlídková. Mohu jenom nedávno vystatovat, že teda kolegové zastupitelé přijali náš návrh, aby opoziční strana dostane kontrolních poznánek města většinu. Slyší to ostatní